Hezký dobrý den u dalšího aktuálního povídání. Tentokrát je mým hostem provozní ředitel zprávy a udržby silnic Plzeňského kraje, Radek Šíma. Ahoj, dobrý Ahoj. den. Ahoj, dobrý den. Já jsem se bál, jestli neskomolím tu funkci, je to přece jenom hodně, hodně dlouhá. Normálně říkáme silničáři, ne, nevadí to, když to budu říkal. Nebo cestáři, ano, přesně tak. <laughs> Bavíme se, nebo chceme se bavit o tom, že vy pořádáte další ročník cestářského rodea. A to je chvíle, kdy vy se předvádíte, kdy se ukazujete a kdy taky bojujete o to, že jste zrovna vy nejlepší. Kam se můžeme přijít podívat? Ano, tak letošní ročník je vlastně už čtvrtým v řadě. Ten ročník konečně snad už uspořádáme i zase zpátky s účastí veřejnosti. Takže bude to 17. září v sobotu na Střeleckém stadionu Dukla v Plzni-Lobzích. Já vím, že už několikrát probíhalo tohle rodeo. Sám si teď zmínil, že vlastně bylo omezeno těmi koronavirovými pandemickými opatřeními. Nicméně teď se můžeme přijít podívat a co všechno uvidíme. Takže můžeme se těšit na bohatý program. Vlastní soutěž cestářského rodea, to naše závodění se sypačem, bude od 10 hodin do poledních a bude se soutěžit přibližně s nějakou přestávkou až do 16. hodiny odpolední. Ale diváci a navštěvníci celé té akce můžou vidět i doprovodný program, který se bude hrávat, bude hrát v celém tom areálu té střelnice. Bude to rozděleno do několika sekcí, kde můžou vidět i vlastně statickou prezentaci složek IZS Plzeňského kraje, včetně armády České republiky. Bude se tam odehrávat i dynamická ukázka těch složek. Můžeme se těšit na velmi pěkné ukázky vězenské služby, psovodů, policie České republiky, hasičského sboru a záchranných složek vězenského mm -hmm. kraje. A v rámci celé té akce se bude odehrávat i vlastně finálové Mistrovství republiky, parašutistů, mm -hmm. doskok na přesnost a tam se skočí přibližně 45 parašutistů ve dvou vlnách, takže může to být pro vlastně tu veřejnost, nebo toho diváka, který se tam přijde podívat, určitě zajímavé. Je to zadarmo, takováhle veliká akce? Ta vstup je, ten vstup je zadarmo, Aha. ta akce je, je vlastně takovým cestářským dnem, ale chtěli jsme to udělat opravdu pestré a bohaté, takže tam znovu, jako, tak jako v roce 2019, kdy to teda bylo součástí veřejnosti, participují i ostatní složky a mimo jiné, nejmenoval jsem ještě třeba Červený kříž, Besip, a bude tam i ukázka prostě sokolnictví nebo prostě dravců. Mm -hmm. Ty závody, vaše závody, ty jsou důležité určitě pro vás. Nejsou to závody, že bychom si představili nějaký rally, tam spíš jde o přesnost, nějaké couvání někam do garáže a takovéhle věci, že jo? Mm -hmm. uh, přesně tak, máš pravdu. Uh, je to jízda zručnosti. Takže v letošním roce bude se to naše krajské kolo odehrávat společně i s kolegy z Karlovarského kraje, takže jsou to dvě krajská kola v jednom. český derby. české derby, <laughs> přesně tak. A uh, asi větší větší počet bude z toho našeho kraje. Máme tam přibližně 18 závodníků a z toho Karlovarského je 8. Ale celkově, celkově teda je to nabitý program uh, ta jízda zručnosti je na čas, je to měřen časomírou, máme tam hodně rozhodčích. Celý ten organizační tým čítá kolem asi 75 lidí. Je to všechno naší kapacitou v rámci, v rámci kolegů, cestářů. A ta soutěž má vlastně ta pravidla, že je tam přibližně 9 překážek, které musí ten řidič projet s maximální přesností tak, aby nezískal trestné vteřiny a pokud získá třeba špatným posunutím barelů nebo, nebo, posunutím uh, nějakého, nějakého, směrového sloupku, tak uh, se mu to načítá k tomu výslednému času a uh, vlastně takové potom pořadí, pořadí, na bednách. Jednou jsme spolu točili uh, nějakou reportáž, kde jsme přitom seděli v autě, uh, v tom velkém, který má vepředu tu radlici, tam není vůbec vidět dopředu. Je jako to, to dělají? <laughs> je to opravdu o tom umění toho řidiče, mm. je to o nějaké rozvaze toho řidiče, jestli zvolí rychlou jízdu nebo zvolí pomalejší, ale na jistotu. Mm -hmm. um, každý volí uh, prostě něco jiného, ale uh, musím se pochlubit, že uh, v našich řadách nebo řadi, uh, v řadách řidičů, našich přímo ze střediska Kralovice, je. Uh, skoro nejlepší řidič, nejlepší řidič organizace, který získal třetí místo na uh, mistrovství V4, což je, jsou státy Slovensko-Polsko, Maďarsko-My. V uh -huh. loňském roce na Slovensku obsadil teda tu, tu třetí místo a uh, letos se budeme účastnit uh, v 4 v Maďarsku. Takže máme tady šikovné, schopné cestáře. Co je tak jako u toho člověka nejdůležitější, když třeba se hledá nový řidič tohleto obrovského auta? Je to nějaká zkušenost třeba z kamionu, nebo tam jde o to, aby opravdu uměl odhadnout velikost toho svého auta? Je to určitě o té zkušenosti, k nám se hlásí i v rámci těch tarifů a těch našich mzdových podmínek už přece jenom starší a zkušenější řidiči, takže v tom máme trochu takovou výhodu, že to není úplně o tom, že se u nás ten mladý člověk, mladý řidič vychovává, protože je to opravdu náročné, odpovědné. Musíme si představit, že vlastně jsme na té silnici skoro první. Prvně projíždíme při spadu sněhu, náladí, na mrzalce a to všechno prostě přináší pro toho řidiče velikou, velkou míru odpovědnosti za ten stroj, ale i o to, za to, aby ta silnice byla ošetřená a aby se tam potom nestal nějaký karambol nebo prostě dopravní nehoda. Ono to asi není jednoduché s tím velikým autem, s tou velkou radlicí se vejít na silnici, kde vlastně nevidím, kde začíná a končí, protože je zasněžená a ještě navíc mě někdo potřebuje předjet, protože jedu pomalu. Jak ty řidiči to dělají, aby se trefili na silnici? Tak je to, je to odhadu, opravdu. Vidí tu, vidí tu radlici, je to, je to o tom, že vlastně při tom, při tom zásahu potřebují, potřebují i aby součenili ty ostatní motoristé, hmm. aby zmírnili nebo zpomalili tu svoji výjízdu, anebo nejlépe přizastavili při kraji, protože zvláště na těch silnicích třetí tří, které jsou šířkově opravdu úzké, tak pak je to o tom, že i se nám stává, a to není to není nic neobvyklého, že ten sypač nám se sveze do příkopu, hmm. protože je třeba ten příkop tak zafoukan a ta silnice tak zafoukaná, že opravdu není vidět, vidět kde je kraj vozovky a kde začíná příkop. Proto my tam osazujeme potom ty sněhové tyče, hmm. což let's je vidět, kde třeba spolí se nafoukává nebo potom v horských oblastech, tak tam potom ty tyče nám pomáhají pro tu orientaci, nebo tím řidičům, aby vůbec věděli, kudy mají jet. Hmm. Tady na tom cestářském rodeu bude mít každý své auto, na který je zvyklý, anebo tam postavíte jedno a každý si musí poradit s tím jedním stejným autem? Je to jedno auto závodní, jedno je záložní, kdyby náhodou, ale hmm. uh, Našeho rodea se ne, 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 neúčastní jen a pouze uh, vlastně uh, řidiči naší organizace uh -huh. nebo právě uh, Karlovarského kraje. Ale je to otevřené i jako hosté můžou přijet uh, kolegové ze všech uh, zpráv o družebří silnic uh, celé republiky. Takže tam uh, my také jezdíme na takové ty, ty to hostování, uh -huh. řek, řekněme a e, v tom případě se i ty naši řidiči musí poprat s tím, že e, nemají to své auto nebo prostě to, tu značku, kterou my e, standardně úplně používáme, tak e, je to také složitější, aby byl to člověk takový univerzál, aby, aby, mohl přesednout na jiné auto a uměl s ním zajet perfektní část a, a, obsadit i nějaké, nějaké místo. Je to tak, že třeba v celém plzeňském kraji jezdí stejná auta? Tak poslední dobou v rámci soutěží nakupujeme Mercedesy. Je to ale takové historicky takový pelmel, takže ty, ty značek máme více a, a vlastně dnešním, dnešním dnem jsme dostali do užívání druhou Tatrovou z projektu Tatra do škol, mm -hmm. takže už i, už i jiné značky se objevují našem portfoliu z toho vozového parku. Tatra do školy je zajímavý projekt, asi jenom velmi krátce zmíníme, že oni vlastně ho staví studenti nebo žáci nějakých těch oborů, kteří budou jednou automechaniky. Nebojíte se s tím pak jezdit, když to staví děti? Nebojíme, absolutně ne. Je to o tom, že tady v Křimicích postavili už teda dvě Tatry a vždy, vždycky ta Tatra jede potom na homologaci a oživení do toho domovské továrny do Kopřivnice a tam je tam je vlastně všechno zkontrolováno a potom teprve to naše auto jede do firmy Kobit, kde nám osazují na to sypací nástavby nebo jakékoliv nástavby, které potřebujeme. Takže, Takže to letošní ještě asi neuvidíme? Uvidíte. Nám... Jo, už já, to letošní bude hotový? Již dnes byla v Křivicích vidět, protože jsme uh -huh. ji slavnostně před, vlastně předávali a nebo, nebo dostávali uh -huh. a i na Rodeu se můžou návštěvníci podívat na obě naše Tatry, ať už ta, ta, první z loňského roku, tak ta letošní. Ta loňská je ještě zvláštní tím, že má na sypací nástavbě banner, kde jsou vyfoceny ty, ty studenti, kteří mm. stavěli, takže to je takový zajímavý a veřejnost jí může vidět tady po Plzni, protože udržuje zimně okruh první třídy tady v Plzni. Ještě jednou připomeneme cestářské rodeo 17. září v Plzní v Lobzích na Střelnici. Budu držet palce, ať se daří. Děkuji. S vámi se budu těšit na viděnou no, třeba právě v Lobzích na cestářském rodeu anebo u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.